To bolo všetko z hlavných správ a na spríjemnenie tohto slnečného dopoludnia vám teraz zahráme. Máme víkend a môžem si vzít staré džíny. Máme víkend, co dál si přát. Máme víkend, hej dálnice, hej serpentíny. Máme víkend, je bláhové v městě dýchat prach a smog. Tamnější jsou křídla tmavých ok a výletník, i když řádně mnohdy zmok.